get some tequila. Takže bazar lidi, já vás vítám u dalšího videa. A dneska tady máme Ask. Já jsem vám před hodinou házela příspěvek na Facebook, že mi máte psát otázky, takže nějaký si tady zodpovíme. S tím, že kdo ještě nemá like na facebookové stránce, tak prosím to napravte. Je to v popisku videa, protože já tam většinou dávám různé informace, třeba když chcete pomoct natáčeným, jako to bylo třeba u Monsters, nebo různé informace, nebo teď jsem tam hodila tady ten příspěvek a myslím si, že je tam dobrý mít ten like, samozřejmě vás prostě nenutím, jenom říkám, jak to je, a takže se asi na to vrhneme. A první otázky tady máme od Britney Pinklock. Já se omlouvám, jestli to čtu špatně. A ptá se teda, kdyby se mohla mít jakoukoliv schopnost, jakou bys vybrala, například létání, čtení myšlenek. Tak třeba čtení myšlenek bych v životě nechtěla. Nebo takhle, vezmeme si, srovnáme si ty plusy a mínusy. Plus je, že když jste zkoušený u tabule, že asi víte odpovědi, protože ta učitelka na to musí myslet. Takže to asi znáte odpovědi. S tím, že při testu se můžete rozhlídnout a zjistit, co si myslí ostatní a co tam mají. Takže to jo. Ale když si vezmete to, když se budete bavit s nějakou kamarádkou nebo tak něco, uslyšíte vlastně to, co ona si myslí, tak kolikrát slyšíte, že lidi jsou strašně falešní. A třeba vám nechtějí jenom ublížit, ale prostě dozvíte se o sobě takových hnusných věcí a já osobně bych to nezvládla, takže čtení myšlenek vůbec. Létání to je dobrá věc, si myslím. Ale když to vezmeme jakoby schopnost, tak já jsem vždycky chtěla umět kouzlit. Je to hrozně divný, ale vždycky jsem chtěla mít prostě nějakou magickou moc, umět nechat kytky rozkvést, prostě mě by to bylo úplně jedno, ale nejradši bych ovládala asi noc. S tím, že bych třeba chtěla tvořit hvězdy, nebo chodit do snů, jakoby tvořit ty sny třeba, nebo pomáhat v zlých snů a tohle, to by se mi hrozně líbilo. Dobře, Natko, uklidni se a vrátíme se zpátky do reality. Další otázka. Máš radši western nebo anglický styl? Určitě anglický. Já western moc nemusím, i když to je takovej volnější, řekněme. Ale já mám radši eleganci, takže anglický styl. Další otázka. Máš radši drezuru nebo cross country? Určitě drezuru, jak už jsem říkala, tak mám radši tu eleganci, takže určitě drezuru. Chtěla by ses někdy vrátit do minulosti? Já myslím, že jsme jakoby všichni udělali nějakou chybu, který litujeme. A myslím si, že by se to i hodilo někdy se vrátit do minulosti a napravit ty chyby, co jsem udělala a který mě mrzí. Takže ano, určitě. Bude ještě v realitě někdy sraz? Určitě bude. Bude tady to léto, budou dva a budou v červnu, teda v červenci, omlouvám se, a v srpnu. Takže se můžete na co těšit. A chci obsat jakoby i youtuberky, řekněme v úzovkách youtuberky v naší scéně. Já se nerada označuju za youtuberku a upřímně i ostatní, protože je to takový, my jsme taková ta spodina na toho YouTube, když to tak vezmete a porovnáte třeba Menta a tohleto. Ale když vezmu v naší scéně youtuberky, tak jim chci napsat třeba Zuzku, zase Sáru nebo tak něco. Takže se máte na co těšit. Já se omlouvám, jestli tady něco slyšíte, ale mě tady vrtají sousedi, takže se omlouvám. Jak se máš? Krásná otázka. Super, pač natáčím a mám doma klid. Chtěla bys si jezdit na koni? Určitě bych hrozně chtěla jezdit na koni a chtěla bych i teďkom v létě, ale prostě nemůžu najít pořádnou stáj okolí Kladna, takže pokud máte nějaké zkušenosti nebo prostě tip, tak mi určitě napište. Těší se do nové školy? Moc ne, protože tam budu jediná holka a když jsem viděla ty kluky, tak mám pocit, že mě chtěli sníst jako kokonat, takže mám strach rozhodně. Plánuješ mít co so Instagram? Tam jsem se musela zeptat holčiny, co znamená IG, protože já Instagram nemám, takže to jsem se musela zeptat a připadám si hrozně blbě, že to nevím, ale prostě já tu síť moc nemusím, protože já se prostě nefotím, takže mě je to na tři věci. No, nicméně určitě neplánuju. Prostě přijde mi to zbytečný mít Instagram a Facebook, takže určitě zůstanu jenom u toho Facebooku. A ty lidi, co tam vidíte, jsem koukala, že tam jsou fejky, takže to nějak prostě neřešte, prosím. Takže Tereska S. se ptá, první otázka, jak se máš? Dobře. Druhá, co bys si chtěla přidat, po případě změnit na Star Stable? Takže, určitě bych tu kameru odendala. Změnit. Já nevím, mně prostě připadá, že se tým, že to bylo jiný prostě, já nevím, třeba před tím rokem, dvouma.
Nevím, co bych, upřímně jako nevím, co bych tady změnila, nevím, ale něco mi tu prostě už nesedí na té hře, takže netuším prostě. Třetí otázka. Potkala jsi někdy na SSO Andrein Flower Down? Absolutně nevím, jak se čte to křestní jméno, takže to máte na obrazovce. A taktéž absolutně nevím, kdo to je, takže asi pochybuju, že jsem ji někdy potkala. Čtvrtá otázka. Jsi normální? Koukáš se někdy na moje videa? Tam znáš velice dobrou otázku. Pátá otázka. Co točíš nejradši? Upřímně je mi to úplně jedno, co točím, hlavně když se u toho bavím. Ale asi Tomb Raider mě hodně baví. A jednoduše prostě kecací videa, než tam, kde nemluvím, takže ty mám radši, ale baví mě všechno. Šestá otázka. Je Beauty pořád můj nejoblíbenější kuň? Ano, správně, Beautynka je stále můj milášek. Ale mám ráda i Dereka mýho, novýho, ten je úplně boží. Ale mám ráda všechny moje koně ve stáji, takže tak. Takže to byly všechny otázky od Teresky a moc za ně děkuju a vrhneme se na další. Terinka P. se ptá, jaký byl tvůj nejlepší ročník na základní škole? Tak můj nejlepší ročník byla určitě osmička. Zaprvé ohledně učení, to bylo úplně nejlehčí, to jsem dala úplně s nohama na stole. A jsem měla vyznamenání, to bylo úplně... Fakt jako všichni mě strašili, že osmička je nejtěžší a pro mě to bylo úplně na pohodu a upřímně mě i bavila docela osmička. A nevím, no, ohledně jako lidí a přátelství, tak to si nejsem jistá. To jsem vlastně jakoby... Je to hrozně složitý, ale prostě řeknu, moje finální odpověď je 8. třída. Další otázka je taková zajímavá. V kolika letech bys chtěla mít miminko? Pokud nám to chceš říct. Upřímně já jsem přemýšlela nad tím, že bych ani miminko žádný nechtěla. Já jsem nad tím přemýšlela a říkala jsem si jakoby ty plusy a mínusy. Zase to dítě asi bude samo. Ježiš, chraň Bůh, jestli... Chraň vás Bůh hlavně, jestli moje sestra bude mít dítě, protože to bude stejný satan jako je ona. Fuj, takže ježiš, ta představa, fuj, udělal jsem jim mdlo. Takže to si zase říkám, že nevím. A dvě děti určitě asi nechci, protože sama vím, moc dobře vím, jaký to je mít sestru a se sestrou upřímně mám v poslední době, nebo no, v poslední době, docela dost problémy. A není to tak, že bychom měli úplně tu sourozeneckou nenávist, to je něco jiného a je to vlastně strašně složitý a nechci o tom mluvit, protože je to hrozně soukromý. Ale udělala něco, za co jsem jí nejsem schopná odpustit, takže nevím, netuším, jestli budu chtít dítě, tak jenom jedno. Určitě budu mít dvojčata, protože je moje štěstí. Ale nevím, jaký věk, hlavně mě nikdo nikdy chtít nebude, takže nevím, jak se oplodním sama. Další otázka. Proč zrovna Natálie za jméno? Takhle je to tam napsané. Je to pro mě hrozně osobní, takže to vám úplně neřeknu, ale je to po osobě, který jsem si hodně vážila a kterou mám hodně ráda. Poslední otázka od Terinky. Sleduješ nějaký seriál na Primě? Ne. Určitě ne, protože já na televizi nekoukám, takže ne. Takže další otázky tady mám od Verči T. A Verča se ptá, názor na metal a rock. Já to neposlouchám, ale ani to nějak tak jakože neřeším. Prostě každý poslouchá mi něco jiného, ale já to neposlouchám. Druhá otázka. Líbilo se ti SSO spíše ze začátku? Animace koní, postavy, nová kamera, nový koně? Nebo teď? Určitě ze začátku, jak jsem řekla, tak mně připadá, že teď je SSO takový divný. Prostě něco mi tady vadí, něco prostě mi tady přebývá v uvozovkách. Já to neumím vysvětlit, ale prostě. Takže určitě ze začátku mi Sesko přišlo lepší před rokem. A třetí poslední otázka od Verči. Plánuješ dotočit Wildy? Já bych hrozně ráda, ale je to strašně složitý a doufám, že v létě se mi to už konečně povede. Děkuji za otázky, Verče. I Terče, jestli jsem nepoděkovala, takže se omlouvám, ale všem děkuji. Tak, další otázky jsou od Sofie Nordsong. Takže Sofie se ptá, kdyby si mohla do Sesova přidat jednu věc, jaká by to byla na aktulky? To je hrozně zapeklitá otázka. A určitě, až vypnu natáčení, tak mi určitě něco napadne. Ale teď... Ne! Takže jsem tu, po tom, co mi to spadlo. A teda otázka, jasně. Přidat do SSO jednu věc. Takže asi questy. Určitě questy. A mě osobně, myslím, že nebudu jediná, by se hodilo, kdyby tu byla možnost prostě vypnout si hráče.
a vidět jenom sebe. Z důvodu třeba ukazování aktualizací a je tam, že je tam mnoho lidí a já ty lidi potom musím dávat do ignore a hrozně by se mi to hodilo, kdyby tohle to šlo a kdyby hráči neviděli mě. Není to tak, že bych si s váma nechtěla popovídat, ale jde o to, že když natáčím, tak prostě to chci natočit a nemám čas si povídat. Takže to by se mi strašně hodilo na natáčení, nebo jako je to v GTAčku, prostě spustit si server jenom pro zvaný hráče a to by bylo úplně, zase by to byla nevýhoda ohledně klubu a tak, ale při natáčení třeba příběhu nebo hraní příběhu, tak prostě to by bylo úplně úžasný. Tak, další otázka od Sofy. Kdyby si mohla jednu věc, zase se zrušit, oddělat, rozloučit se s tím, co by to bylo? Nová kamera. To je úplně jasný, nová kamera. Tak, a to byla poslední otázka od Sofie, který moc děkuju. Takže další otázky jsou od Rebeky B, která se ptá, jaký by byl podle tebe nejdokonalejší kůň? To úplně nejsem si jistá, jak jsi to myslela, ale nejdokonalejší kůň, který mi připadá, si to takhle převezmu, tak prostě Beautinka na sesku. Nevím, jak jsi to úplně myslela, a protože Natka je úplně vypatlená a je úplně vypnutá po celém dni, takže to se omlouvám. A další otázka, tvoje nejlepší plemeno v reálu. To už jsem odpovídala, takže Shir Andal. To si děláte, ale... takže jsem opět tady, po spadnutí hry. Ale přemýšlela jsem se, protože tam to bylo hrozně daleko, takže jsem šla blíž. A to teda byly všechny otázky od Rebeky, já doufám, že jsem na to odpověděla. A děkuju teda a vrhneme se na další. Tak, a další otázky budou od Monchi Shadow Child. A první otázka. Jaký máš názor na vaďáka? Já jsem ho párkrát viděla na kladně a upřímně není to můj oblíbený youtuber a nejsem si jistá, jestli u něho mám odběr, ale pokud jo, tak určitě nekoukám na jeho videa. Nevím, prostě koukala jsem na něj dřív a pak mě nějak tak omrzel, pak jsem se zase chvilku vrátila. No... prostě nějaký videa mě baví od něho a nějaký ne. Máš tričko nějakého youtubera? Nemám určitě. Já tohle to, k čemu by mi to bylo, upřímně. Kam bych to měla nosit? Nevím, prostě já tohle nepodporuji. A poslední otázka, zpíváš ráda? A zpívám, ale nechceš to slyšet, takže ano, zpívám. A to byla teda všechny a další otázky jsou od Nicole P. A ta má otázku, názor na Míšu. Ano, musí být. Neřeším a podle mě už stejně jakoby umřel na československé scéně, takže... A další otázka je od Sapči, Še. Jezdíš na koni? Nejezdím. A pokud nechtěla by si... Určitě bych chtěla jezdit, to je... Fakt bych chtěla hrozně. Otázka od Kristýny K. Natočíš další buildy, prosím odpověz mi. Jak jsem říkala, moc ráda bych a snad to uděláme v létě. Mám tu další otázky od Lucy R. Kdyby si tancovala, jaký styl by si vybrala? Gymnastika, ekro, jazz a tak dále. To je asi možná... Tyjo, to je složitý. Mě by bavilo vlastně tancovat nějak tak všechno, já jsem dřív i tancovala. Ale gymnastiku, jak jsi tam zmínila, tak to jsem chtěla vždycky gymnastiku dělat, ale pak už jsem na to byla moc stará začít, takže pak jako mě by nevadilo ani tancovat třeba tango, latinsko-americký tance. Mě by bavilo v podstatě všechno, takže to ti nedokážu říct. Kdyby jsi byla herečka, v jakém filmu by si chtěla hrát? Já jsem dřív chtěla být herečka. Mně je to nějak tak jedno, ale... Jo, vždycky jsem si, když jsem koukala jako menší, když mi bylo tak 11 a koukala jsem na Residenta Evila s Alice, tak jsem vždycky chtěla být Alice, chtěla jsem být ta drsná s prostě pistolí a já osobně si chci udělat i ve 21, tak si chci udělat zbrojní pas na malou pistolku, na což se hrozně těším, ale fakt nedokážu ti říct. A nebo v nějakém magickém třeba Harry Potterovým zahrát Selenku. Lásku rádovou. Mařenka U se ptá, kolik máš koní. Já bych řekla, že je to něco přes 20, ale když se koukneš do mýho seznamu na YouTube, což je kupování koní na ty, tak tam dávám vždycky každý vlastně video, kde si kupuju koně. S tím, že k tomu připočni dva další koně, protože jsem nenatáčela kupování Honey Lady a Snowdream. Takže děkuji za otázku.